Jan Farský se vzdal poslaneckého mandátu, nebo se chce vzdát, oznámil to tento týden po poměrně velkém tlaku. Dopadlo to na důvěru celé vaší vlády? Celá ta kauza? Tak to bych řekl, že asi dopadlo, ale tady jenom je potřeba si říci, že kolega Farský, to je taková novinka, kterou jsem ještě nikdy neříkal, on vlastně tím, že už odcestoval, tak vzdát mandátu si můžete takzvaným notářským zápisem. On má teďka problém, že v té Americe ho není schopen udělat. To znamená, teď probíhají složitá jednání s velvyslanectvím, jakým způsobem to udělat tak, aby u nás to jeho prohlášení bylo vzato právně tak, že se toho mandátu vzdál. To znamená, on mě volal, pošle mi nějaký mail a my se teď budeme muset vážně zabývat tím, jak tuhle nečekanou situaci, to znamená, jak se český poslanec může vzdát mandátu, když je v cizině, a s tím se nepočítalo. Pan Farský říkal, že kdykoliv bude potřeba přiletí na důležité hlasování, tak přiletí. No hlasování teď, už ne, teď už bude o tom dání se. Tak, může tak kvůli tomu asi zdá se, nějak ten let neplánuje a myslel si asi, že to nějak udělá ve Spojených státech a zdá se, že to je velký právní problém. A jak dlouhá bude ta trať, na které teď bude běžet pan Farský, kdy se toho mandátu vzdá, máte představu? Řekl, no ne, tak pokud do týdne, řekněme, nenajdeme řešení právnické, tak budeme se přiletět, jiná možnost není.